Pánové, jak jsem slíbil, druhá část tiskové konference bude probíhat v podání pana Jana Procházky, asistenta trenéru reprezentace, a Patrika Šepka, dnes autora 4 bodů. Zeptal bych se nejprve pana Procházky, jak byste hodnotil ten dnešní zápas? Šli jsme do toho jako favorit, bylo to lehčí, těžší, než jsme čekali? Tak samozřejmě podle těch výsledků základní skupiny jsme šli do utkání jako favorit a chtěli jsme začít aktivně, což se nám podařilo. Střelili jsme první gól. Pak teda jsme měli takovou pasáž, kdy to nebylo úplně optimální, ale brzo se nám podařilo vlastně adaptovat se na hru Slováků, zase začít to, co jsme potřebovali, to, co jsme chtěli. A postupně jsme předávali branky, myslím, že to utkání jsme zvládli perfektně. Především v podstatě s jedním vyloučením, což beru jako největší pozitivum tohoto zápasu. Mě zaujal jeden statistický jev v tomto utkání. Všichni naši hráči, kromě Besra, kterému se to nepovedlo, a samozřejmě kromě golmana Handla, zaznamenali nějaký bod do kanadského bodování. To svědčí o tom, že máme tým hodně vyrovnaný. Přesně tak. Určitě máme 3 vyrovnané 4 a všichni hráči jsou natolik tvořiví a produktivní, že máme rozloženou vlastně tu produktivitu do všech těch 4, což si myslím, že je velice důležitý pro ty další utkání. Já se zeptám, Slováci v průběhu utkání střídali golmana. Nepřemýšleli jste s trenérem Hemským, že byste i vy dali šanci některému z našich dalších golmanů, kteří tady na šampionátu jsou? Tak to především záleží o tom brankaři. Jo? Jestli on chce do tím brány ještě někoho pustit, anebo jestli prostě si to potřebuje odchytat, aby nevypadl z toho tempa zápasu a rytmu. A myslím si, že Roman potřebuje odchytat si až do konce. Daří se mu, pořád doufám, že to bude pokračovat. Také doufáme. Patriku, my bychom chtěli pogratulovat k té bilanci 2+2 dneska. Považuješ to za svůj nejlepší výkon na letošním šampionátu? Tak neřekl bych, že to byl můj nejlepší výkon. Samozřejmě góly tam napadaly, za to jsem rád, ale každopádně bych to nepřeceňoval. To je čtvrtfinálový zápas a my hrajeme až do konce turnaje, takže počkáme si dál. Patriku, koho by si radši přál v semifinále? Vypadá to na Švédsko nebo Německo, pokud Německo překvapí v následujícím utkání? Tak já si myslím, že v tenhle moment už si nemůžeme vybírat, protože tady ty zápasy jsou jiné, že byly zápasy ve skupině a vzhledem k jejich důležitosti a každý ten tým, který s námi i prohrál, tak se z toho zápasu určitě ponaučí a ten zápas začíná od nuly, takže to bude, ať to bude ten nebo ten, tak to bude určitě těžký. A pokud to bude Švédsko, bude to repríza vlastně loňského semifinále z mistrovství světa v Karstadu. Jak vzpomínáš na ten zápas, který jste hráli před rokem? Tak Švédové měli podstatně jiný tým, hráli svůj šampionát doma, to znamená, že tam měli své hvězdy, který ten mančaft táhli. Nechtěl bych je samozřejmě v tenhle moment podceňovat, ale opravdu přivezli trochu jiný tým. Na druhou stranu Švédové jsou strašně učenliví a z každé té prohry se dokážou poučit, to znamená, říkám, i když jsme porazili ve skupině, byl to strašně těžký zápas, ve kterém jsme se nadřeli a ten další bude obdobný. A zeptám se na závěr, jak bude vypadat příprava na ten zítřejší semifinálový zápas. Poprosil bych o odpověď oba dva naše přítomné hosty. Tak já nevím, co trenéři, my si dáme každopádně dobrou večeři a asi půjdeme spát. A co pan Procházka? Tak já doufám, že kluci se dají jenom tu večeři. A my samozřejmě se na to budeme připravit jako na každý další utkání. Podíváme se na záznam našeho budoucího soupeře, podle toho, s kým budeme hrát. Určitě ráno se dobře rozbruslíme, aby jsme byli v tempu, protože myslím, že tohle utkání nemělo až takové tempo, jaké budeme očekávat v tom semifinálním utkání, a že my to zvládneme.